Zdravím vás lidi, dneska tady je tutoriál na to, jak hrát na počítači Pokémon Go. Je to něco stejného, prostě je to stejně easy jako předtím, jak jsem vám ukazoval. Budete tomu třeba tam do program a to je asi všechno. Takže pojďme na net a napíšu tam bluestacks.com a hodí vás to takhle sem na tady jejich oficiální stránku. Dáte si download na BlueStacks. A nainstalujete to. Jsem to něco stával, dám pryč. Aha, to nejde, to je jedno. Prostě tady to je to, co teď stahuju. Ještě se to stahuje. Počkáme teda. Takže hodíme se to doma, nebo nemusíme se to hádat na plochu. Stačí to vlastně otevřít tady. Protože to je instalace, takže tak, otevřít. Takže už se mi to teda spouští. Jsem dal jakože ano, spustit. A už se to nejspíš ladí. No nejspíš, asi spíš ano. Tak, jsme tady. Welcome to BlueStacks. Takže dáme next. To si dáte kam chcete, aby se nám to nainstalovalo. Next. Dáme install. A teď se to nainstaluje. A máme dokončit a tady si můžete dát, jestli to chcete spustit automaticky, anebo ne. A to nechám teda spustit a dám se dokončit. Prosím. Tak. Teď jsme teda na začátku a dáme si teda čeština normálně. A jenom vám... nesouhlasím. Dáme si čeština. Dám continue. Jo, ještě bych chtěl teď říct, protože... omlouvám se. Sound muted. Jsem na tom speaku mutlej, ale omlouvám se, ale ještě jsem vám chtěl říct, že teď, jak tam budou ty údaje, tak... to přeskočím, to heslo, protože vy se normálně přihlásíte, ale já to přeskočím z toho důvodu, jak tam jsou ty hvězdičky, tak já třeba vždycky jakoby ta kontrola tam je, že třeba napíšu k, jde to na chvilku vidět a když napíšu další písmeno, tak to zase zmizí. Takže vy byste mohli úplně lehce zničit moje heslo. Takže teď z toho, jak se jenom přihlašu, jak tam píšu ten svůj Gmail a heslo, tak to jenom dám pryč a no má můžeme pokračovat. Jo, tak se naladí. A ještě vám říkám dopředu potom, protože jo, tady to vám chci říct. Teď si dám ne, ne a ne. Tady to už si pak dole necháte, tady to si musíte vypnout tu polohu, protože budete mít tu fake GPS, kolik to budete mít na kompu. A teď to už jenom přeskočím, protože pokud dám mé šipku jakoby dál, tak tam bude moje prostě osobní údaje, moje jméno a příjmení, takže to tam nechci, abyste viděli, takže to teď vlastně skipnu, jakoby střihnu, takže mám tady za chvilku. Jo, ještě jsem chtěl upozornit, že... říct teda, že když to dám, tak tam ještě nic nebude. To jsem se splet, teď to bude po tady tom, takže no tady dáme ne děkuji a teď tam už bude střih.
OK lidi, takže já už jsem tady. Už jsem v BlueStacks a doporučuji si to úplně slumit, jelikož to strašně moc křičí, když to potom zapnete, takže BlueStacks to si úplně slumím. Se to potom strašně moc křičí, že máte ten Pokémon Go. Jo, ani to tady nemám. Tak. OK, fake GPS tady už máte. OK, takže my se do toho pustíme. Půjdeme normálně na net a napíšeme si tam Pokémon Go. Android, tam napíšeme Android. A já teď nevím přesně, tady to myslím bylo ono. Jo, tohle to bylo ono, tady to je ta stránka přesně. A tady tak jenom napíšu Pokémon Go, jestli to je jakoby ta nová verze. Tady. Pokémon Go. No, tady to je ta nejnovější verze. OK, dáte se nomé download, dávám to do popisku když tak, dávám to do popisku videa. Dá se nomé download. OK, a mě se teda neinstalovalo. A mám to nejspíš tady. Jo, mám to tam. OK, takže teď konc uděláte to, že si dáte tady to APK, install balíček APK a dáte si tam, kam se vám stala ta aplikace teďkon, tady to. Takže já to teda mám tady, vstažený soubory a napíšu tam tady to com. A já už tady mám dvakrát, takže dám tak. Dám otevřít. Teď se to nainstaluje, ta hra. To trvá chvilku, ta instalace tady ta. Trvá malinkou chvilku. OK, máme nainstalovaný Pokémon Go. Teďkon si teda zapneme fake GPSku. A dáme OK a akce. OK, teďkon si vyberete tam, kde bydlíte, nebo nemusíte tam přesně úplně to, kde bydlíte, ale musíte hlavně to, musíte. Třeba když jste na mobilu, tak to vypnete a až třeba za hodinu musíte na počítač, jak jsem říkal i v minulém videu. Třeba byste v Praze, bydlíte v Praze a zapnete si třeba na počítači potom to Pokémon Go, tak musíte třeba až za hodinu to prostě úplně spustit, abyste to hráli. Protože jste v Brně, bydlíte tam, vypnete to na mobilu a jdete na počítač a přemístíte se úplně rychle do Prahy. Jestli mě teda chápete, takže se strašně moc rychle přemístíte. Takže doporučuji až za hodinu na ten program mít a já se tady tak jenom oddálím a dám si to tam, kde bydlím já, protože já to třeba nechci mít v Praze. Já to chci mít tam, kde bydlím já. A Česká republika je ještě tady, tady Teplice, Bílina, ano, tady. Kde to mám? Tady. OK. Na to dvakrát kliknete a také se vám to tam jakoby označí. A to je asi všechno. Tady se tak jenom označíte a tady se dáte play. Nebo spíš play, takovou tu. Víte co myslím, to oranžový a v tom tata. Jak se to říká. OK, takže fake GPS je nastavená. Když dáte normálně fake GPS, tak to tam budete mít tam, kde jste. Já to dám znovu radši. A můžeme spustit... počkat, nevím, jestli je zapla. No, a počkat, jenom se to napíše. Vstoupit. Dobrý, máme to. Máme si Pokémon Go. Můžete to hrát normálně na počítači, teda na počítači přes váš účet, na kterém hrajete normálně, tam normálně expíte. Pokud budete hrát normálně, že se budete pohybovat VASD, tak nebudete furt držet shift, jakož to pak sprintujete a to už je takový divný. Tak když také se budete normálně hejbat a budete to nějak prostě skrývat, budete prostě normálně chodit. OK, takže... Omlouvám se, ale mám se tam ještě něco přidá. Tady máte dáte to, kde bydlíte, teda bydlíte, do narození, já tam vždycky dávám to stejný. Tam dám tady to. Tak, a submit. A teď se už přidáte to přes ten Google, anebo přes Pokémon Trainer Club. Já si dám tady teď přes ten Google, je to normálně můj účet, na kterým hraju normálně, ale
už tam nehraju takhle spíš. Byl to můj první účet, na kterém jsem hrál, ale už tam teď nehraju moc. Hraju na tom mém, jak mi tam jede ten bot, to jsem vám ukázal v minulém videu. A na tom účet jsem 28 level momentálně. OK, takže my si dáme teda teda Google account a vás to přihlásí automaticky, pokud jste si dali přes ten BlueStacks ten váš účet, co máte na Pokémon Go. Nebo jakoby na obchod Play, tak naladí se nám to. Můžete si to zvětšit, pohoda. A vidíte, jsme tam, jsem 12 level na tom mém účtě. A teď jsem se zrovna přemýšlel tady, jo, tady to je ve městě tady u nás zrovna. A tady teda vidíte, tady je to sever, takže když jdem teď z V, tak půjdu rovně, A normálně doleva, D doprava a S dozadu. Takže to si musíte pamatovat, pokud takhle změníte tu pozici, nebo pozici to také otočíte, tak teď zase musím držet S, aby jsem šel dopředu, a teď zase D doleva, a zase A doprava. Vidíte? Když dám V, tak zase jdu dozadu, že to mám jakoby opačně. Takže teď držím třeba S, a už právě chodím. D, jenom se otočím, tady je zrovna takový gym, žlutý tým. Tady u nás totiž strašně vládnou žlutý týmy. Tady u nás zde bydlím. A jde to úplně bez lagu, je to lepší než ten program Nox, ale už tady máme Pokémona. Ale fakt se to chytá strašně špatně, jo, to si teď musíte vypnout. A se to teda chytit. Ale strašně blbě se to chytá tady na tom počítači. OK, takže už jsem ho teda chytil. A vidíte, že to má funguje. Raz, dva, tři. Máme ho? Máme ho. Nice. OK. OK. Tak jdeme asi k tomu. Jo. Jo, už jsem chytil 10 těch travních Pokémonů. OK. Půjdeme k tomu Pokéstopu. A teď když jdeme shift, tak začnu sprintovat, jestli jste to, ale to nepoužívám. Protože to už je potom takový nápadný a já si spíš někam nahodím jenom lurečko a tam potom to, alebo spíš jdu někam, kde jsou lurečka. Tady mám Pokéstop, vám to tomu teda dojdu. Sakra, se špatně otáčím, takhle. Tak. Jo, a to je zrovna jedno, co se vám může stát, že se vám sekne hra, nebo nesekne se vám, chodit můžete, ale nemůžete kliknout na Pokéstop. A co můžete udělat jediný, tak je vypnout aplikaci a teď počkáte třeba 3 minuty, protože já jsem se od toho oddálil jenom trošičku, takže dám zase BlueStacks. A musíte chvilku bohužel počkat, no ono se to občas na tom BlueStacks stává, na tom Nox se to zase nestávalo, ale zase naopak se tam sekal Pokémon Go, ale nepadalo to mi to teda, nevím jestli to bude dělat vám, ale mě to teda dělá tady na tom BlueStacks, prostě hrajete a najednou se to sekne, prostě z toho si vůbec nic nedělejte, chodit můžete, ale nemůžete prostě kliknout na Pokéstopy, nemůžete na to kliknout, není to žádný softban, žádný ban to není, prostě se to jenom sekne a musíte to vypnout. Pak počkáte takových 15 minutek a 15-20 minut a zase vám to půjde, ale teď já jsem se jsem ušel fakt malinko, takže můžu počkat třeba jenom minutu, prostě chvilku počkám, takže teď mám tady tak dám čas a než tam bude 25-30, tak normálně zase budu hrát. Já si klucu nám sluchátka, nejspíš si produju nějaký pití a zase budu zpátky. OK, já jsem tady, přinesl si vodu, čistou vodu z koutku a asi to je jedno, asi jedno. A jsem tady zpátky. Takže spouštím si Pokémon Go. Čekejte prosím, teď by se vám to už mělo načíst rychle. Teď to je už v pohodě. Teď by to nemělo být tak už pomalé jako předtím. No, to nebylo úplně moc pomalý, ale nebylo to taky jako teďkonc. Teďkonc se mi ani nezdá, že by to bylo stejně nějak rychlý. Předtím to bylo rychlejší. Předtím, když jsem to jakoby nenatáčel, tak jsem to taky používal. A vždycky se to načete, no už to je. A ono zase to přihlásí, potom se můžete normálně odhlásit, dáte settings a sign out. A to jako nechci. OK, já jsem teď zase spadnul tady. Vidíte, že ta fake GPS si to jakoby pamatuje. A už to zase funguje na všechno v pohodě. Zase Dčkem jdu doleva, protože zase to mám jinak, že jo, nejsem teď na severu.
Tak budu k tomu Pokéstopu normálně. A uvidíte, že to už půjde. OK, my už tam teda budeme. A... Tam skoro jsme... Tak vidíte, už to normálně funguje. Tak, otočíme to. Jeden grid ball a 2 pokéboly, to je v pohodě. Tady v tom gymu, ukáž, co tady máme. Vitamínek, toho tady znám, toho nesnáším. Nesnáším, ne. Ale prostě ho tady znám, tady kde bydlím já. Tady mám paneláka, hnedka před tím panelákem je gym, žlutý tým a... To jo, vládom tady sami žlutý tým ani neřek. Protože nejznámější je snad modrej v Česku. A že tady vládne žlutý tým, to je divný. OK, tady máme další pokés, tak se rovnou protočíme. Počkej, mám nějaký luverečko, já jsem si myslel, že mám nějaký lure. Tak prý už nemám. OK, tak jo. Jsem si myslel, že mám prý ještě nějaký luverečko a nemám prý. Tak to mám na tom mým druhém účtě. OK, Včko, tak zase chodím do mé... Sakra, Dčkem tak chodím rovně. Takový pamatený, no, musíte si to prostě pamatovat ty strany hlavně. OK. Teď zase můžu třeba sem, teď zase chodím Skem jakoby takhle tudy a Dčkem půjdu takhle tady tomu Pokéstopu, OK, tak jsem se splet. Ačkem a musím dát S, aby jsem šel jakoby narovnal, přesně tak. OK. Je to super, prostě když třeba nechcete jít ven, nebo nejít ven přesně, ale třeba vás to nebaví furt takhle chytat sám, třeba váš kamoře někde, tak nebo vaše parta, tak prostě budete doma, budete se jenom chytat. Hele, Kakuna. Se mnou chytíme Kakunu. Ten napočítal, že se to fakt chytá strašně špatně. A... teď se mi to seklo. Ne, neseklo. Akorát jsem to nějak pokazil. Tady to třeba také vůbec neumím házet. A to nahodil správně. Na mobilu to umím, ale na kompu to také úplně házet neumím moc dobře. Tak dáme či grid ball. Použijeme grid ball na Kakunu. Raz, 2, 3. Máme ji? Ne! Cože? OK, nám zmizela Kakuna, jak je to možný? No, tady máme ještě Pidgeyo. Ten má 40 CP, to chytíme normálně. Na pohodu. Tak. Raz, 2, 3. Máme Pidgeyo. Nechápu, nám tak jako na malá ulti, když jsem mi dal grid ball. Asi jsem mi musel nakrmit. No, nebudu to hrotit vůbec. Tak. OK. Tohle by bylo asi pro toto video všechno a... Já se teď teda odhlásím a budu si chytat Pokémony na mém hlavním účtě, jelikož tady mám doma teplíčko, tak si tady také sednu a budu si chytat Pokémony. No, tohle by teda bylo všechno pro tato video, já se s váma loučím a snad jsem vám nějak pomohl a příště čus.